Inu, vážení přátelé, já vás vítám na velké ceně Kanady na okruhu Žila Villeneuve, což je otec Žaka Villeneuve, který se bohužel tragicky zabil během velké ceny. Nevím které, ale myslím, že to bylo začátkem 80. let, to vím 100%, ale jestli to bylo v roce 81 nebo 82, vám přesně neřeknu. Nicméně jsme na okruhu, který já velice miluji, který velice rád jezdím a velice rád se dívám na velké ceny Kanady. Nebo z tohoto okruhu, chcete-li. Problém je, že samozřejmě na kvalifikaci prší, na závod by měl být hezky, bude sice zataženo, potom polojasno, potom bude na chvilku vysvitne sluníčko a pak by se mělo zatáhnout. A já především doufám, mám setup na sucho, pochopitelně, ale především doufám a modlím se, že moje výkony, které doufám budou kvalitní na tomto okruhu, nebudou paralyzovány Jeffem a mým týmem. No dobře, Jeffe, já ti budu věřit na dva pitstopy. Ty tři pitstopy mi přijdou naprosto šílená. A tady máte personalizovanou variantu žlutá, žlutá, bílá dokonce, tyjo. Fuj. To teda ne. To teda ne. Okay, how was the pull away? You'll have a bit more grip than that on the start, but we need to warm the tires properly now. Make sure you get some heat into the brakes as well. Sakra Racing Point. No, není ideální jet přes trávu, teda Jiřo. To fakt jako bych ti rád řekl, že není ideální záležitost. Je výhodný, že jsem na té 11. příčce, takže jsem si mohl zvolit pneumatiky na začátek. Driver behind. Ricardo is behind you. Já jenom jsem přemýšlel. Co mi řekne v tuto chvíli? Jeff. No a naštěstí mám nerozbitné auto. Čau, Carlosi. Ne, vůbec nepřemýšlej o tom, co za tebou dělám já, víš? Vůbec se to nesnaž nějak pochopit. Jo, oni mě to hodili už tady, jo. Hezký čoklít. Průhledný. Všimněte si mimochodem, že v tuhle chvíli vidíte moje nohy aj. Tak, je na čase si na to pepičku pořádně sednout. Protáhnout se. 35 kol, ty brďo. The rest of the grid is forming up. Be patient and watch for the lights. Jasně, Jeffe, doufám, že mi ale prosím tě neposerte zase tu strategii. 13, 13 a potom je zbytek. To vypadá to, že když zapnu overtake, tak to vychází. Sorry, jsem chtěl říct. Ale že Alfy se najednou vyšvihly tímhle způsobem mě děsí, jako. Byla to moje chyba. Jestli jo, tak to resetnu, protože jako nechci to posrat. A dokonce i já řekl, že to nechci posrat ajíčku, ukáž. Ohohohohoho, no dobrá. Toto? Toto. Sakra, Alfo. Brzdíš moc brzo. Carlos, si promiň.
Sorry. Kimi nebo Antonio, nevím. Driver in front. Giovinazzi ahead. Takže sorry Kimi. Já vím, ale já jsem moc neměl na výběr. Jenom bych rád řekl, že to moje předsevzetí na konci minulého závodu, že chci být top 5, to jako platí, to já si nedělám srandu. To jsem si nedělal srandu, to myslím vážně. Akorát musím být jako pilot F1 a ne jako hovado. Pokud štěstí dá a Jeff mě nestřelí společně se zbytkem boxové zítky do nohy, tak by to mohlo být dobrý. A ne jejich pokusy. No, pojď na jiné pneumatiky a hele, co kdyby si vzal na mokro, suchý a takový blbosti, víš? Ano, to mi furt leží v žaludku ještě. DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you are within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. A snad nestřihnu Vettela během závodu. Za mnou nemusí mít starosti, si myslím. Increasing the gap on the car behind by 5/10 per lap. Já vím, ale teď jsem pokazil první zatáčku, Jeffe. Jaký on má pneumatiky, sakra? Jsou to červený, já jsem neviděl dobře. Ale no tak mačkal jsem to. Hele, tam se předjížděli. Carlos a Kimi. Ne jo. Co? To je vteřina a já bych se hádal teď. Děláš kozy. Vlastně já nevím, kde ta detekční zóna je na té cílové rovince. To je pravda. Já jsem totiž byl na záchodě, když bylo to intro. Máš smůlu, ajíčko. Dovolím si říct, že to normální pilot ve skutečnosti by už do toho nešel. Driver behind. Giovinazzi behind. Less than a second separate you. They're on old softs. Their tires are 6 laps old. We think they've got 2 stops remaining. The time last lap was a 1:15.5. Takže ajíčko jede taky na 2 pit stopy. OK. To mě trochu uklidnilo, co se týká jako toho nebezpečí, že bych zase šel já jedinej na 2. A teď musím stíhat 6. Driver in front. Ale. Takže taková opakovačka z Baku, jo? Max. Dobře, jo. Wow! Kde ty se tu bereš? A kdo jsi?
Krom toho, že jsi Mercedes samozřejmě, ty jo. A Ferry, ty už nerozumíš Formuli 1. Driver in front. Hamilton is ahead of you. Oh. The car in front is 1.2 seconds. They're on fresh mediums. We think they've got one more stop. They have some kind of mechanical problem. Cože? Vždyť sakra vyjel z boxu, jak může mít... Já jsem do něho nenarazil, jak může být... Leda, že by mu třeba nefungovalo DRS nebo něco takového. Že Hamilton má nějaký mechanický problém a já s tím nemám nic dočinění. To je skoro příliš dokonalé, aby to byla pravda. Antoine is in the pits. Antoine in the pits. Antoine is coming in for a stop. Dobře, tak tahle hláška to byla tentokrát. Někdo je přímo za mnou. A ten někdo je? Oh shit, Valtteri! No, tak jako hele, no. Je docela vtipný, jakým způsobem mě ten Mercedes totálně přejel. Já vím, jenom Jeffe, viděl si, jak mě Mercedes totálně... Šous, to se mi nepovedlo. Jak mě Mercedes ale totálně odrbal. A tam je mimochodem Kimi a hned za ním jsou, myslím, obě Ferrari, pokud jsem dobře viděl. Ale to bylo nechutný, jak mě předjel prostě. Co dá pochopit, když byl v boxech. Ale způsob, jakým mě Mercedesy naložili, je docela smutný, jo. Tady vidíte aspoň ten výkonnostní rozdíl. Ale Lewis má nějaký mechanický problém. To se mi líbí. To já podporu. Full race update. You have P3, P3. Bottas ahead. The gap to the car ahead is 2.7 seconds. They're on fresh mediums. Vettel is behind you. Our gap behind is 1.7 seconds. They're on fresh mediums. Aha. Our gap to first place is 5.7 seconds. Your pit window opens next lap. 24 laps to go. No jak oni jsou na čerstvých pneu, to celkem chápu, že mě nakládají. Ne, sebe, ne! No dobře. Jako je logické, že s těmahle klukama já ještě závodit nemůžu. No já se nedivím, jednak má rychlejší... Wow! Jednak má rychlejší auto a jednak může využít DRS, SEP, ale chtěl jsem říct, jednak má čerstvé pneumatiky. A za mnou je teda Charles tím pádem. Oh shit, už ztrácím šíleně moc. Ještě si dovolím teda takový manévr, který mě málem stal přední křídlo. Ale budu mít snad DRS. Super. A jedeme do boxu teda, jo. Já jsem doufal, že se tam vlezu. Ale dobře, uznávám, to je moje chyba. Co to bylo? To byl ten... Ta pičůvka vedle trati, že? Toto jsem chtěl. Tak, budu mi doufám, jo. Only one stop to go. One stop left in this strategy. 12. Jo. 11. Akorát já mám teďka čerstvý pneumatiky a pak budu ještě na těch softech, takže budu mít výhodu.
Teď jako přede mnou kolik? 4 auta? Jares? No, to ještě není... Starting to create a gap. They're starting to pull away from us. Dovolím si nesouhlasit, Jeffe. Okay, the car behind is catching you by 5/10 a lap. 5/10. Ty kokso, a uvědomuj si, Jeffe, že jsem vyjížděl z boxu, tak jsem měl pomalejší to kolo, jo. Pane bože, Jeffe, vole, WTF. Můžete si říct, že já jsem teďka jako klesl, jo, jsem 11. Ale uvědomme si, to nebyla vteřina WTF. Uvědomme si, že já jedu jinou strategii než oni. Tak co, Jeffe, pořádně ještě ujíždí, jo? Počkej, on má softy. Ten Renault má softy. WTF? Jestli nejde tu tři zastávkovou variantu. Mě napadá. Byl to hodně statečný manévr, uznávám. Tak říkajíc... No fucks given. Ale co se dá dělat? Můžu se na něco podívat? No okej, dobře. Oh. No, to chápu. Uf. Fuck. Oh, šus. A naštěstí je tu... Vracečka. Teď potřebuju tu DRS zónu jak k smilování. A tohle mi prošlo, nechápu. To se nepovedlo vůbec. Já nemám DRS, jo. Ty kokso, a to ti nepřijde jako... To mi nebyla... Uhni!
jsem sehnal. Mimochodem, Jeff mě zase volá do boxu, protože prý potřebujeme upravit strategii. Já teda nevím proč, ani se mě na to nezeptal, ale dobře no. Ježiš, já jsem to zapnul, ups. No, nevadí. A jo, ty brďo. On jel do boxu. Lol. To nebylo dobrý. Ale myslím si, že začnu šetřit. Jo. Myslím si, že schválně začnu šetřit s palivem. Abych potom, jak budu na těch červených, měl co spalovat. Jo, proto vy jste chtěli, abych jel do boxu. Oni totiž jeli... We're leading our teammate by 13.6 seconds. Dobře, Jeffe, ale co kdybys mě to aspoň řekl, jakože hele, pokoušíme se o undercut. Ne, to ne, vole, oni řeknou, upravíme ti strategii. Antoine is in the pits. Antoine in the pits. Tak ho pozdravujte. Kuš. Já nastavuju, no. Viděli jste, že nastavuju a čumím dolů. Fit the mediums, car ahead, now running medium tires. Tak to se mi nepovedlo. To se mi vůbec nepovedlo, to šetření. Aha. Lol, on jel taky do boxu. Tak ale what the fuck? Driver behind. Giovinazzi is behind you. The gap to the car behind is 11.8 seconds. They're on fresh mediums. Their tires are 3 laps old. The time last lap was a 1:14.3. Proba, mám tam. Dobrý. Exit now. Tak. Akorát teďka na těhle pneumatika musím ujet 11 kol. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track. Ať to byl kdokoliv, fuck you. Bylo to 13-13. 10, jo? Jsem 11. A teď bych měl letět po té trati. Přede mnou je 5 lidí. To je na to 7. místo. To bych měl dát. Full race update. You have 11th place. Signs ahead. Okay, gap ahead is 3.4 seconds. They're on fresh mediums. Raikkonen is behind you. The gap behind us is 1.0 seconds. They're on fresh hards. The distance to the leader is 46.3 seconds. Your pit window opens next lap. Okay, the gap behind is 1.5 seconds. No dobře, tak jsem měl jet v tom, až v tomhle kole do boxu, ale to už je jedno.
Takže teďka Jeff mě neustále bude nutit jet znovu do boxu, no, tak dík. Dobře, Jeffe, v tom případě nechápu, proč jste mě hnali do boxu, když očividně teďka se mi otevřelo pit window tak, jak mělo. Tak proč mě předtím hnal do boxu, že musíme upravit strategii? Doufám, že mi ty pneumatiky vydrží. To se přiznám, že se trochu bojím. Pro jistotu, kdyby byl safety car. Set soft tires. Roger that. Soft tires at the next pit stop. Kdyby náhodou byl safety car nebo virtuální safety car. Ještě ne. Driver behind. Raikkonen behind. Our gap behind is 4.3 seconds. They're on fresh hards. Their tires are 5 laps old. The time last lap was a 1 minute 14.6. We have 5 laps of fuel remaining. Tohle není vteřina, jo. Hej, komisaři, já bych si s vámi rád promluvil. You're lapping around a second faster than the car ahead. Keep this up. Uf, to bylo těsný. Jsem pokazil. Sorry. Nice move. Good job. No, nevím. Bylo to takové. Proč nemám DRS, WTF, když jsem ho zapínal? Pojď. Když ho má vnitřní zatáčky. Fuck you! Já jsem to nechal lean, ups. Rád bych řekl, že to bylo schválně, ale ne. Čau. Alfo, ty jsi nějaká šíleně pomalá. Ale extrémně šíleně. Full race update. You're sat in P8. Ricardo ahead. The gap is less than a second. They're on old mediums. Fettel je venku. They're on old mediums. A já jedu to the leader po obrovníku. 53.5 seconds. The pit window is open. Pit window currently open. Fettel je venku, ale. Takže možná vylezu nahoru. Tyjo, Fettel to tam zaparkoval. Vpravo, viděli jste ho? There's only one lap of fuel remaining.
Moji totiž zbývají dvě kola, víš? OK. Lewis i přes mechanické problémy a fňukání na všechno možné vyhrál. Ale chci říct, že pokud byl Vettel před náma, jakože byl, tak to znamená jediné, vážení přátelé. A toto, že Ricciardo je šestý teď. To nedám. Skončím sedmý. Tyjo, já jsem nespokojený normálně. Protože jsem chtěl být, že jo, šestý, no a tak co se dá dělat. I tak, dobrý. Šestý místo, nejlepší výsledek. Teda až sedmý. Woo! Dvakrát desátý, teďka sedmý. No, Ricciardo, bullshit, Jiřina. 100% Jiřina. Škoda, že jsem Ricciarda nedal už. They take the checkered flag then here in Canada in what has been another fabulous Grand Prix. So Anthony, what made the difference out there today? I think that smart tyre management on track and very smooth driving definitely assisted in their victory today. That combination meant they got the absolute maximum out of their tyres at all times. And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations. A real team victory today. Takže v podstatě tak, jak stáli na startu, tak ten závod skončil. Hamilton, Bottas, Leclerc. Ale to si myslím není důležité, pro nás je důležité sedmý místo, to jsou body jak svíňa. A taky level 15, no tak. And after this round of the World Championship, here's how things look. My nemáme highlighty. A great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table. Now, let's discuss, Ants, who would you say is a contender for driver of the day? Daniel Ricciardo certainly impressed me today, an incredible performance. It's time to check out the constructors' standings. Mercedes continue to extend their lead. Meanwhile, good work from the owner drivers team this weekend, who pushed themselves further up the order. It's been an absolutely wild weekend of Formula One action. I can't wait to see what's next. Teda jako Antoine, já jsem ti dal na nejrychlejší kolo vteřinu. Vteřinu 10. Ale... Tak máme highlighty, tak proč mi to hodilo error? Možná jako, že se neuložili na disk, ale tady jsou... Tímto, a to asi bude tím myšleno. No smrdělo to ťukancem asi už pětkrát. Ten přechod osvětlení byl taky hodně zvláštní. Jo, protože jsem předjel tady toho, ne? Akorát to mohli ukázat z lepšího úhlu. Ťuk, jo, uletělo,
Tak sorry. Ale na to už se historie ptát nebude. Sedmý místo. A co se týká pořadí? Tak já jsem osmý. Společně s Giovinacím. Akorát já jsem zajímavý, že jsem 13. Jo, protože mám asi lepší postavení v nějakým závodu. Konkrétně tady v Kanadě. A Paradox DLC Racing by Tivoki už je 8. Překonali jsme Alpha Tauri. Co mi řekne Claire? Úžasný závod, co říkáš na tuhle kolizi? Ani ne. Je, že jsem během závodu normálně letěl vzhůru. No, je to tak jednoduché, když se... Ať vylepší morálku, tak řeknu toto. Že je jednoduché říct, že překonávám veškerá očekávání. Inu, tak všichni do toho dáváme maximum. Můžu potvrdit. Jo, že jsem zase obarvil spoustu stěn, no tak to je normální, ne? Já jsem do ničeho nenarazil, možná jsem musím pojít naopak okovačku. Mimochodem, Claire, nemohla bys mě přepadnout někdy jindy, než při vchodu do garáže? Nebo někde jinde? Akorát Antoine, ty bys měl... Já vím, že tě moc, jako, moc šancí nedávám, protože tě nevylepšuju přes ty simulátory a tak. Na druhou stranu bych si dovolil říct, že snad, jako, když vidíš, co já zvládnu s tím autem, tak... bych očekával, že Antoine... taky něco udělá sám. Teďka bude, už to vím dopředu, Paul Ricard. Our margins are looking good right now. I think we've got room for some more investment. Jo, akorát, že, hele, Jeffe, všiml jsi, že nám zase selhalo R&D, jo. Zase nám selhal výzkum. Haas se dostal díky tomu před nás. Toto nám selhalo. Ach jo. If it were me, this is probably what I'd invest in. Ale aspoň, že to stihneme udělat před francouzskou velkou cenou. To je super. A mám 296 bodů, to ani nemá cenu do ničeho investovat. Jaký motor se mi potřebovává o dost méně? Mám 2 miliony. Řekněte mi, kdy bude kontrakt za 21 dní. No teďka jsme, že jo, získali velkou sumu peněz. A vlastně já můžu dát dalšího toho, ne? Je to až na 10. Proč jsem myslel, že 8? A protože se mě Claire neustále na něco... Jo, já to vlastně nemůžu měnit teďka. Chtěl jsem, ale mám smůlu. Aktivity máme docela dost ní. Takže... dáme toto. Dáme. To je pro oboje, jo. Tak dám aero. A jeden den driver promotion filming. Mám 2 miliony, přemýšlím, že taky ještě si říkám... lehce vylepší pozitivní efekty týmových aktivit, jo. Zbývá mi kolik? 20 dní do toho kontraktu, že jo? 21 dní. To bych ještě měl stihnout. To bych ještě měl bez problému stihnout, takže já... no, že bych zainvestoval... do simulátoru.
Ochem, co to je za trať? Ty kokso, co to je za trať? Tu neznám. To vypadá jak nějaká retardovaná Monza. No, to je to Monza. Uhni. Ale mezi náma, jako nejsem si vědom, že by ty tribuny byly tak šíleně dlouho u toho. Je to nějaká taková divně přerostlá Monza, tak bych to řekl. Tohle děláme. Dáme ten Activity Management. 20. června. Tak to je docela rychle. Konečně jsme to dodělali. Turbo máme taky hotový a čeká nás... Jej, Paul Ricard, bleh. Mám 386 bodů, to si maximálně tak můžu nechat. Takže nic nemám. Tady motor je úplně v pohodě. 2 miliony, zbývá 11 dní, takže jinak řečeno, teďka po Paulu Ricardovi jednak musím co nejvíc vydělat a jednak nesmím do ničeho investovat a pak bych Antoana měl v pohodě udržet. Byť se netajím možná tím, že bych, i když ono teda, jako když se na to dívám, až jak je na tom třeba Šumi. Počkej, kde je Šumi? Já myslím, že bude víš. Jo, tady je. 62. Asi milion by mě stál jenom. Ale ne, Antoine, samozřejmě. Ten nejlepší jezdec v historii. Hodnocení 46, jako... Ale ne, necháme Antoana samozřejmě. Takže příští závod je... Br. Čáry, vole. Jo, ještě jsem se chtěl podívat. Já vlastně vy mi nic nedoporučíte, když na to nemám body, že? Dobře, ale zároveň s tím ještě dělám vylepšení tady toho, to jsem zainvestoval. Akorát tady tahle věcička bude hotová, ty kokso, až před velkou cenou Británie na Silverstone. Takže jak Paul Ricard, tak Red Bull Ring v Rakousku mám smůlu. Smolík. Já musím vylézt dovnitř. Co se týká motoru, tak jsme na tom poměrně dobře. Šasy. No, tak už jsem viděl lepší. Výdrž jsme nejhorší, super. A aerodynamika. No, tak teďka jak tady vydělám toto, tak se docela posunem. No, dobrá. Uvidíme.